Zajímavý. Něco jste našel? Něco, jo. To je vážně zajímavý. Že jo? Věděla jste, že máte vlastní fanklub? Neříkejte. Není teda už moc aktivní, ale... Takhle si představujete práci na případu? No, tak musím si zjistit, s kým mám tu čest. Jo, aha. Proč jste vlastně přestala s tím modelingem? Vážně vás to zajímá? Vážně. Tak dobře. Naši neměli moc peněz a já se tím přivydělávala na vejšce. Nejsem na to nijak extra hrdá, ale lepší než dělat za barem. To jo. Já jsem třeba dělal za barem na vejšce. To mě překvapuje. Že jsem dělal za barem? Že máte vejšku. Vyhodili mě ve třeťáku. Tak to už mě zase nepřekvapuje. Tak co kdybych se vrátil k tomu, co jsem tady našel? Už se o tom nechci bavit. Dobře. Tak já si jdu něco zařídit. Tak hodně štěstí.